Vítejte u dnešního reflektoru. Dneska budeme ve sněmovně schvalovat důležitý zákon o e-dokladech. Všichni to určitě znáte. V peněženkách nosíme spoustu různých kartiček, občanka, řidičák, kartička zdravotní pojišťovny, vstupní kartička, kartička na sbírání razítek na kafe, kartička na sbírání razítek na poke a tak dále. Jsme prostě sběratelé kartiček. Teď je potřeba tomu učinit přítrž a pro ty, kteří rádi používají chytrý telefon, chtějí mít nějakou možnost navíc, aby třeba nemuseli nosit pořád peněženku plnou tělesných kartiček, tak umožnit, aby se prokazovali elektronickou aplikací. A my už to máme vymyšlené, bude to fungovat takhle. Tady tohle je nějaký Karel Novák, to nejsem já samozřejmě, ale jednoduše se budu moct prokázat tímto způsobem, zmáčknu na tlačítko a kdokoliv si oskenuje nějaký QR kód, že skutečně ty údaje jsou správné, že to je reálný občanský průkaz. Je to jednoduchý, bude to fungovat v aplikaci, v mobilu a je to taky bezpečný, protože si sám můžu zvolit, jaký další údaje budu poskytovat, nastavit oprávnění, tak aby to odpovídalo dané činnosti. Důležité je, že by to mělo fungovat už od ledna příštího roku. Tým našeho vicepremiéra Ivana Bartoše na tom usilovně pracuje. A pokud se to podaří dotáhnout, tak to znamená, že v lednu začnou první úřady akceptovat e-doklady. A pak se budou přidávat další a další úřady, policie a tak dále. Pokud vás zajímají další informace o tom, jak budou e-doklady fungovat, podívejte se na webovou stránku edoklady.gov.cz. Tam je to všechno hezky vysvětlené. A jenom řeknu, že funguje nová doména, to už vidíme v této doméně, edoklady.gov.cz, tak to gov.cz to je v podstatě nová doména pro všechny vládní úřady, takhle do budoucna to budeme sjednocovat, tak, abyste měli vždycky jistotu, že jste na stránkách, které provozuje vláda a ne, že to je nějaký phishing nebo snaha vylákat peníze, identitu a další podobné podvůdky, které se bohužel dělají, jak dostáváme třeba různé SMSky, které se z nás snaží vylákat peníze. Takže teďkon vždycky poznáte, že ta služba je na .gov.cz a tím poznáte, že je pravá. Díky za pozornost a mějte se hezky.